rozvahu, tak ono stačí jenom, aby se ta na pole točila a jede, no. Já se to pojďu po to přesvat. A nevíš bohu takhle, nebo takhle. No, dobrý. A ty se stoupí stranou, kdyby to neudržela, tak to tebe věn. Nevíš bohu takhle, ať je to ropa. Nebyla moc, to je velká síla, to bylo, viď? Velká síla. Má velkou sílu. Už je, když to